Malovaná psaníčka. Nad strništěm letěl malý poštovní holoubek. Měl čepici s kšiltem a pošťáckou tašku. Mával smutně křídly a vůbec si nevrkal. Jindy si vrkal veselé písničky a dneska nic. Neměl ani hrášek nálady. Celý den roznášel jen samá smutná psaníčka. A komu by tohle nevzalo náladu? Letěl a najednou mu studeně fouklo na bříško. Dole seděl podzim a mával barevným lístkem. Zapomněl jsem poslat Vlaštovkám zprávu, volal podzim. A když ji nedostanou včas, mohou zmrznout. Já ji doručím, vrkl holoubek. Umím létat velkou rychlostí. To bych byl rád, moc rád, řekl podzim. Splním ti za to každé přání. Stačí mi jedno, zavrkal poštovní holoubek. Chtěl bych roznášet jen samá hezká psaníčka. A stačila by ti malovaná? zeptal se podzim. Aby ne? vrkl holoubek. Pošoupl si čepici k šiltem dozadu a letěl rychlostí k vaštovkám. Než se vrátil, namaloval mu podzim plnou tašku krásných listů a lístků. Byly žluté, oranžové, hnědé a červenozelené. A poštovní holoubek letěl. Točil taškou s malovanými psadničky a vesele vrkal. Letí, letí, holoubek pošťáček, letí, letí, holub pošťák. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.